Dobrý den, ukažme si, jak založit nový export v aplikaci Mergado. K čemu je to dobré? Je to první krok nezbytný k tomu, abychom mohli využít Mergado pro optimalizaci inzerce ve vyhledávačích zboží. Nejprve si stručně ukažme, jak fungují vyhledávače zboží. Internetový obchod generuje datový XML soubor, který si stáhne vyhledávač zboží a na jeho základě zobrazí inzerci e-shopu. Aby mohl Mergado vylepšit inzerci, postaví se mezi e-shop a vyhledávač zboží. V Mergado tedy budeme muset nastavit adresu XML souboru z e-shopu. Mergado si tento soubor bude pravidelně stahovat, upravovat a musíme ukázat vyhledávači zboží novou adresu právě na straně Mergada, odkud bude tato data brát. Pojďme si to ukázat. Po prvním přihlášení do aplikace Mergado se vám zobrazí tato čistá stránka. Projdeme k průvodce založením nového exportu. Znát budeme potřebovat adresu XML z e-shopu. Tu najdeme obvykle v administraci e-shopu. Nyní Mergado stáhl tento XML soubor, zkontroluje jej a doporučí jeho nastavení, správně rozpoznalo, o jaký e-shop jde. V našem případě jde o ukázku pro Heuréku, ale obdobně se postupuje u všech ostatních vyhledávačů zboží. A nyní po tomto nastavení Mergado soubor zpracuje a uloží. Již jsme téměř u konce, kdy nyní nás Mergado informuje o tom, jak postupovat, abychom vyhledávač zboží nasměrovali na novou adresu nového XML souboru. V našem případě půjde tady o tuto adresu, skopírujeme ji. V případě Heuréky bychom ji vložili do administrace jako nový zdrojový soubor. U některých jiných vyhledávačů zboží bychom ji například poslali e-mailem administrátorovi, aby tuto změnu provedl za nás. A nový export je vytvořen. Jaký by měl být další krok? Mohlo být například o analýzu dat pomocí auditu, který by nám ukázal chyby, které bude potřeba odstranit, abychom dokázali vylepšit právě výsledky inzerce, což si ukážeme v některém z dalších videí.